Gastronomický festival dnes už mnoha zapomenutých receptů ze 14 spřátelených obcí československého pomezí představil spousty zajímavých jídel. Nescházely mezi nimi například koblihy, halušky s třešněmi, kozí klobásky a sýr, šlíšky s mákem, bramborová kaše s mákem a povidly, fazolovice, pečená jablka a mnoho dalších krajových specialit. Samosprávy jsme přivezli vlastně ty tradiční jídla typické pro tu vesnici, které budou součástí kuchařky, která bude vydaná úplně až na konec toho projektu. A ty děti, ty vítězové teďka vlastně dostanou zadání, aby namalovali ty jídla, které budou v té kuchařce. Takže ty děti vlastně budou tu kuchařku ilustrovat. My jsme robili také staré tradiční šachtické jedla, takže to byla cicerová kaša, to je taká zvláštna plodina, podobá se takým malým kamienkom, která vlastně je to luštěnina po vašom, rastie v Čachticiach. Z toho jsme mali kašu, k tomu udené mesko, cibulka na uharčeky a potom jsme mali opatance, to je tiež také zvláštne jedlo z múky a zo pšena. A potom sme mali aj domácu paštetu na chlebíček a také zvláštne, to bol ako taký zákusok vlastne, oškvarkové pagáčiky plnené slivkovým lekvárom. Mám tie najpozitívnejšie pocity s nej, veľmi dobre sa tu cítime. My sme sa už tešili celý týždeň na to, že pôjdeme na Moravu, lebo spolupráca s našimi moravskými kolegami je úžasná. Na setkání dvou československých mikroregionů nescházel ani místostarosta Suché Lozi a současný muž velké politiky Petr Gazdík, který si z Prahy odskočil mezi prostý lid. Já myslím, že jsou pořád mezi tím prostým lidem, občas odskakuju do té Prahy, kde je to mnohem horší, kde ta situace je úplně jiná. Ale tady je to pravé prostředí, tady je ten lid, tam nahoře se hrají takové nebezpečné hry, které tady ten lid dole bohužel ovlivňuje. Gastronomické setkání se neslo v duchu přátelství a bylo proloženo také kulturním programem, ve kterém se představili soubory z obou regionů. Závěrečná píseň, keď jsme precházeli z Uher do Moravy v podání všech účastníků setkání, byla jen důkazem toho, že hranice, které rozdělují Čechy a Slováky, jsou jen čarami na mapách.